Tady vidíte model, jak hrad vypadal v té pozdní gotické přestavbě. Výrazně zvýšili ty hradby, už je tady ta budova purkařství. Tady je to takzvaná parkárová hradba, vy jste tady přicházeli k hradu. Tady byla totiž hlavní brána, nebo ten taky takzvaný stěžejkový padací most. Byla tam taková kruhová věžička, jejíž torzo tam vidíte i dodnes. A ono to byla ta věžička i s takovým jako břitem. Bylo to tvarováno tak, že kdyby přišel nepřítel z východu a ostřeloval tu věžičku, kdyby se o ní odrážely kule. Fungovalo to jak pancíře ruských tanků. A tady z východní věž, tak nemá ani jedno okno, protože pokud by sem přišel nepřítel, zase uvažoval se, že by šel z východu, tak aby střelbou z jiných zbraní neohrozil tu posádku. Ono skutečně ten hrad nebyl koncipován do toho, aby byl obléhán, spoléhalo se na to, že tady existovala v českých zemí nějaká hradská soustava, zemská hotovost, posily, které by tady v naší zemi přispěchaly na pomoc. Bylo to správní centrum a tady krásně na tom hradě vidíte, to bylo na svůj dobu skutečně jako moderní koncepce, která má předobraz ve Francii, které měl samozřejmě Karel IV. Velkou inspiraci, protože tam vyrostl na francouzském dvoře svého strýce. A to je propojená už obytná věž s palácem v jeden celek. Ty dřívější hrady to tak neměly, ty měly věž někde stranou a ta věž nebyla obytná, to sloužila pro vojáky maximálně a jako často jako skladiště. Ale tady skutečně se jedná o obytnou věž, tady tohle, kde se teď nacházíme, tak tady se normálně bydlelo. Ten hrad